krásné hezké nedělní dopoledne a dovolte mi tímto, abych vás všechny, co nejstateční den pořádajícího oddílu, to je ze Prohodkovičky, přivítala na oblastním přechodu Prahy v moderní gymnastice v kategoriích kadetek mladších, kadetek starších a dorostenek. Zároveň bych vám nyní ráda jmenovitě představila všechny závodnice, které se dnešního závodního plání budou účastnit. Johanka Hejnerová, Sokol Praha 7. Ela Jasmin Hurková, Sokol Praha 7. Diana Aftová, Sokol Praha 7. Yeah.
Desáté místo Johanka Bejnerová, Sokol Brat 7.